Takže už je ráno, je asi půl sedmí a budeme jak se stáváme na chvíli půjdeme k ní do pokoje a to vám taky natočíme. Já vám ukážu balkon, i když jste už asi viděli, ale teď za světla. Takže jsem na balkoně. Tak to tady vypadá. Máme krásný výhled na silnici a na další baráky, kde jsou piloti. Tady jsou hovna od ptáků. A tady jsou výhled, a tady je kačka. Tady jsou výhledy na piloty. Takže jsou oznamená, až půjdeme k ním na pokoj. Jdeme zbudit ty. Oni už jsou asi z hůru, ale jdeme k ním do pokoje. No to doufám, že teda. Hlavně zastavení, nevyjíždět druhy. Však když to může. Můžu už začít jako zastavit se, nebo musíme jít zase na začátek? No asi tu můžeš jít normálně. A čekaj až to. Oni už mají spoždění a já potřebuju jít rychle, já už si sem. A tak co jako? Nesmíš vyskočit, nesmíš splést. Co potřebuješ víc? Proč to hrotíš zbytečně tu drezuru? No hrotíš. Já se bojím, že to. No dobré, chyč. Jdu.
tak za? Je tam. Nevím. 48 ještě máš čas. Dobrý. Jeli jsme dres rozsluhla trestními body. Tak, tu jdem pe. Já vím, ty se mi chceš otočit, ale musím si Takže oni právě dojezdili drezuru a teď se jdeme obhlídnout krosovou trať. A potom půjdeme na jídlo. Od rána jsme nic nejedli a už je 11.01. Jdeme si oblídnout trať krosovou. Dej vedro. Strašný. Pořád chodíme na krosovým tady trati a díváme se na to, kudy pojedou. A už nám je strašný vedro. Máme hrozný hlad. Já jsem neměla ani snídaní a já jsem jako zvyklá snídat. Kámo, víš co, až dneska půjdeme nakoupit, tak si nakoupíme i něco na snídaní. No ale dneska nepůjdeme nakoupit, protože budou zavřený obchody, ale je svátek. Ano jo. Aha. No takže... Ano jo. To je nahodno. Jo no. A tady je paní za. A paní Amálie, teda není vidět. Paní? No, počkáme si. A tam je paní Děnča. Všichni čekáme na jídlo. Takže všichni teďka jedou na bruslích, ale já nemám brusle, takže oni jedou vepředu a já jsem tady takhle vzadu hezky s batohem. I'm a bad liar. Ty si chcete, tak můžete jít na ubytovat. Kam? Ty vole. Bojovali jsem si a skončilo to smírně. Co je? Spadala? Šedou eminencí království byl dlouhou dobu charismatický otec Tywin Lannister. Králové. Smrt ho však zastihla nepříliš lichotivě. Co se stalo?
Takže my to jdeme právě nakoupit do Penny, doufám, že tam budeme otevřeno, že máme hlad. Jo, no. A protože tady není žádný pití, je tady hnusná voda, která bohu, jestli je pitná. Takže si jdeme koupit nějaký minerálky a čínský polívky a pitná. A prostě jdeme koupit žrádlo, takže... Právě jsme nakoupili Penny. A jdeme spát na ubytovnu. Mohli bychom si zahrát Penny hru, dneska jsme si myslili. My jsme si totiž mysleli, že prostě tam bude zavřeno, protože dneska je velký státní svátek. Ale naštěstí bylo otevřeno, jinak bychom asi chcípli hlade. Takže jsme šťastné. Takže máme tady další část našeho vlogu. A my jdeme na Brusle. Venku se začala šeřit a já se pak budu, že nějaký někdo zapadnu. Mám brusle z půdy, kterými jsou třeba malý. Drž. Takže teď jdeme na Brusíš. Takže už jsme v centru, jo, a asi, a, že jsme šli a nějaký týkání nebo co by. Na nás řvali, že čau prciny. A teď tady byly nějaký starý parafilové. Bylo jim asi 40 a bylo by že jsou vložený. Jo, byly vložený, jo. A jo, byly. A úplně že jsme krásní holky. A že má, a ten jeden, ten, co byl úplně nejvíc nachlastaný, tak prej on, no krásný holky. A jenom. Takže tu restauraci jsme nakonec nenašli. Protože se asi posrala na výzvat, protože jsme teď u auta Janči a čekáme, až přijde z nějakého divadla nebo z čeho se to dá. A pojedeme tam. Jak se ti jel, Roz? No, my už strašně bojí nohy z toho. Takže teď čekáme na Janču. Wait here, I'm about to pick up Scarlet J and then that'll